alkoholem, my jsme strašně vděční, takže vám trošku prodloužíme. Ještě budeme losovat v tom kýblu. Já vylosuju první cenu, máte tady 3 pase staropramenu a ještě tvrdý alkohol. Vypít doma, ano? A dobrá, tak chláku po jednou a potom to pojím po druhý. Vrašů do mě upozornil, je to má chyba, má blbost, omlouvám se všem a hlavně panu Šopíkovi. Takže první basu staropramenu získává růžový los 80. Jo! Jo! Druhý los staropramenu. To prostě potřebuješ. Jo, aha, pojďte si dostat. My máme rádi fajer hru. Dovírej, prosím. Další los 66. Ale Libony vám půlozí. Třetí. Jo, aha, tak máme jenom 2 a teďka budeme losovat o... Toto je, Libore, toto teďka o toto losujeme, jo? 64. 64. A pokud to mělo jdeme, vy to vypijeme. Ne? Ne, zavolej taťku. Teďka je momentálně indisponované. Tak nám vylosují Dominiku další cenu, bude si pastu piva a spolu vás nevidíme terén hospody. No a máme tady Jelcina od pana Šopíka. Poslední cenu vyhrává los číslo 105. Přátelé, tady ten mladý člověk na maribárské zábavě si koupil 10 lístků a